To je cool, to je cool. Tak dámy a pánové, vítejte u dalšího dílečku. Tentokrát už se blížíme opravdu ke konci. Bude to tak na 2-3 party. Pokud se nezaseknu, že? Pokud se nezaseknu, každopádně tady to je zase taková místnost pro hádanky. Takže budeme se přemýšlet, že jo? Já každopádně se pomořím. A zkusím se zatáhnout za tady tu páku, který jsem si všiml. Mezi tím, co jsem nenahrával, že? Pak se stalo. Tady něco je. Aha. Ale jaký to má smysl teď, že? Já tady vidím, že to můžu někam jakoby zasunout. Možná. Tam vidím, jaký otvor. Co se stane? No. Jde to dolů. Hejbl se to, myslím, že? Prdelky. Ježiš, ne. Se nedostanu jen tak. Já prostě, hoši, tady jsou prostě tuhličky, ale já prostě nevím, jak se k ním mám dostat. Jo, tady jsou dva zvony. Teď myslím, to stačí jenom, víte, ne? Jenom to stačí v podstatě posunout zpátky a dostat se tam, že jo? Ježiš, ale já jsem takovej teď to, no, prostě. Ha, já se tam chci dostat. Já se tam prostě nedostanu, hoši. To je tak šmrtný to hra. Je smutnější než Titanic, ty. Já se nedostanu k mým milovaným průbočkám. Tak nic no, jdeme to s tím zase pohnout. Už nejde jo. Jsi jistý. Nemůžu, že jo? Jo, aha! Takže, páni a dámy. My se dostaneme... Ne! Horší úhel být nemohlo. No, vyskoč. Fuck. Ne! Proč to četl? To prostě já nevím, proč mi tady to dělají ty vývojáři. Oni prostě chtějí, abych padal tady. Jo, nice. Ale ještě tam napravo něco bylo, že jo. Si zase posunem. Šikovně. Nemůže, prostě vždycky musí zachytit za všechno. Takže no tak vysoko, jo. Ne! Musím to dát víc do prapa. Musím být deprese, no. Dobrý. Ty vole, kámo. Tak teď jsem spokojený už. Vlastně to asi nebude chtít. Jo, to se udrží tady. To to drží. Tak, teď můžeme teda infiltrovat pevnost. A nezapomnu na tuhličky, že? Tady taky. Se z těch truhel moc toho není. Z těch bylo velký prdlajs. To ale teď je otázkou, co bude tam maxovat, jo? Jestli to kladí v kocelo, viď, hoši? Proč to tady vypadá, jako kdyby tady něco bylo schovaného? Nás tě je naštvat. No, se chtějí vrtat hlavě.
Ale ne, víte, co to je, lidi? Víte, co tam je? Tam je takový boss fightík a docela těžký. Já se bojím. Lidi, já se bojím. To mám chuť si... Já nemám chuť na ní, zase to nemůžu. Maximálně ten luk, no, ale... Tak nic, no, srádět. No, to je... Jedna TD a pak bude druhá TD. Už se na nás připravuje. Já tebe... Your resolve is admirable. Even if it is misguided. None can change their destiny, Kratos. We sisters determine the fate of all. It was I who deemed that the Titans lose the Great War. And I who have allowed you to come this far. It is not your destiny to kill Zeus. You no longer control my destiny. I see Gaia has filled you with her lies. I have warned you. Let me pass. You have always amused us, Kratos. Jde vidět, že jsou pod Zeusem prostě. There is no power greater than the Sisters of Fate. If you challenge us, you will die. Asi fakt jo, fakt cítím. Ty vole. Ale dobrá muzika, ty jo. Ježiš, ty tři útoky to jsou. Ne, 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 ne. To bylo dobrý. Nice. Dva. Tři. Já jsem zapomněl, co to je. Teku. Teku. Jak dlouho to budeš dělat? Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Bum. Jo, jasně, jasně. Ona pak jede. Jo, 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 já to chápu, lidi. Jo, teď tentokrát. Ne? Ne? Raz. Raz, dva, tři. Ona se neuměla ani trefit prostě. Nice. Aha. Jestli to nejde. Pojď sem. Jasně. Chápu. Jej, jej. Ne, já jsem měl jít nahoru. Ještě něco hodíš? Ne, to bylo hloupý. Raz, dva, tři. Ještě jsem tam nedosáhl. Zase? Kurňa, ty si ze mě tady děláš... Zase? Dva, tři. No, to bylo hnusný tady.
Zvedne se. Raz, dva, tři. Ne, co to je, proboha? Ona si chce hrát prostě. Ježiš. Paní a tajemnou. Ne, jsem to nám moc brzo. Neboj mi, mohl si ho. Jak tě mám vzít? Ty vole. Jak? Já nevím, jaký mám vzít, hoši. No. Já jsem chci poupezbyt, já nevím, jaký mám vzít? No, takhle se to má dělat, to je OK. Dobrý. Takže vy se k ní musíte dostat úplně, ty vole, to je docela takový... zajímavý, no. Počkej, oni jsou dvě? Life is at an end. We control your destiny, foolish mortal. With a whim, we can end your life. Or allow you to live. To je druhá, to je ta jiná. Search your memory, Kratos. The sword which you stand on delivered your victory against Ares. Without it, you will be the one who dies this day, not Ares. We can change your past and set your future. This is the power of the Fates. Jasně, takže zase taktiku zjistit. Tady se bude hodit, to je ten spír osudu. Já jsem to zkoušel perinou, ale asi byl jsem moc brzo. Ježiši Kriste, nechte mě. Musím tady vracet. Co se tady koleduje? Ježiši Kriste, nechte mě. Shit.
Ach jo! Už to je tak špatně načasovatelné. Pojď sem, vole. Nice. Že by byl pojedný sestře. Tady to byla jednodušší 100%, tam ta první byla těžší. Málo, tam je zasekla. This power was never meant for a mortal like you. It's Kratos. Co teď? Musím vzít zpátky. Už si nevíme. To jsem nečekal. Ne? Jsou tady dvě, tak to šikám. Už mi to nedá tu dobrou zbraň hned. Tím kladivem zase. Tři. Tak, ty potřebuji změnit zbraně. Tak. Tři. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste, jsem posral. Tři. Tak mu zase jenom zbraň. Už jenom jedna. Bych měl víc HPček aspoň. Když on tu dá IKáčko, já jsem měl být na místě. Ach jo! Ne, já jsem... Tam byl milimetr!
Takže já ji můžu poslat do řitě tím, že ji odvrátím útok, ten, který střílí po mně, což je teda fajn. Tak jednodušší myslím. To nehodím. Raz, dva, tři. Tři. Jsme vracet, že jo. Ona se nebrání, že jo. Ne, ona se nebrání, asi. Ona brání svoji sestru, teď. Já to myslím tím hůlkem. Tak pojď. Z toho bude u sebe, vole. Kriste. A co se snažíte, vole? Tak. Teď tě můžu zabít, že jo? A je po ní. Skutku skvělej konec. To a nám nic neobrali na tady ten pokus. To je skvělé, ne? To tady nic není. Musím se, jak se tady ponořím, budu Marco po... Ah. Samozřejmě, ještě něco je. Hleďte se lidi, můžem upgradeovat kladívko. To je super, ne? Co je tady to? Nějaký boj mezi titánama a olympijskýma. To je osamělá duše. Pátra. Nebo bloudá. Nějakým Carnagem, a něco to je Carnage. Tady to jsou tři cestovatelé, kteří jdou naproti neznámému osudu. No, tady něco je. No, what the fuck? Proč? To nejde, jo. Je nějaký trik v tom. To jsem teda sem. Tak... Ježíš, tam je ošklivá. Možná vím už. Jo, takhle se tam má dostat, člověk. No, víte. Zase tak blbý nejsem, ne? Ještě jak blbý nejsem, ne? Jo, co pak teda upgradenout? To kladivo asi? Uvidíme, co se bude hodit. Už tady jsem. To mě zajímalo, jak tady jsou savey. Ona prd. Tady to bude bojování za bojování. Tak já zkusím tady to kladivo. Legion of Souls. Ježíši Kriste. Už já nevím, co mám dělat. Kolikrát ještě? Pojď sem, že?
Ještě? Další. Tyjo, to kladivo je tak dobré. Kluci. To je nářez. To je dobrý nářez to kladivo. Ježiš, já jsem dal špatný tašitko. Mao. Ne, jsem nechtěl. Kurva, to bude dlouhé, co? Ježiš, já to musím pozbírat truhly, jo, zpátky, tak to si vložím. No nic, dámy a pánové, tam to bude na díl. Takže bych to tady ukončil, to je ten díleček. Připravuju se psychicky. A pak jim to nandáme s kladivem. Tak jo, děkuju za zhlédnutí. Pokud se teda vám videjko líbilo, nezapomeňte dát palíček nahoru. A samozřejmě, pokud se vám líbí moje videjka obecně, tak dejte odběr. Tak zatím.